Jak před tabulí, vole. No jakože já si hlavně, jak jsem na internetu ten bizár, no, tak to je fakt super. No. Dokážu se udělat tu srandu. No, jako já na něj koukám, ale koukám na něj hlavně často skrz to, že někdy má jakoby dobrý videa, ale už to není ten fety, kterýho jsem já na něm vyrůstala. Já jsem ho sledovala od jeho, prostě když to ještě byl ten špekatý fety s tím velikanským, ují! To je ta reakce, chápeš? Reakce. Ach jo. Ty, ale fakt jakože extrémně. No nějak tak, ale jak ještě mě to hořilo, jak tam měl tu svoji mamku, ho sleduju celou dobu. A někdy prostě zapnu jen tak fetyho, jakože co teďka dělá, no. Teďka ty lidi, s kterými mám těch 8 lidí za chvilku odejde, protože tam náhle bude ona. Moc se sněje. Ale fakt bíči. Jakou hlášku třeba na sebe si slyšela? To bude fakt dobrá hláška, už vám říkám. Prostě nějakou, jakože aktuální. Tak třeba jestli mojí palici upadla už hlava. Jestli tvojí palici upadla hlava? Jestli tvojí palici. Já jsem zapomněla, že tohle tam řekla, že řekla, nebo ona to tak řekla asi, že panence, ale on jí rozuměl v palici. Jestli tvojí palici upadla někdy hlava. Jí upadává furt, abych řekla pravdu. Počkej, může palici upadnout hlava? No, protože já jsem měla první panenku a ty upadla hlava, odešla Jo, Vanda. panence, já jsem rozuměl, tý palici upadla Ne, palice. Jo, panence, Hej kámo, to je jak kdyby jí bylo 7. No možná míň. Jaký hlášky na sebe slyšela? Že mojí panence upadla hlava. Tak to je hláška jak píča. tak snad nikomu během Adelči na vystoupení neupadne hlava. Ty píča. No ona je sic doby ledový a ona je jak je v té pětce, ta holčičí, ten sit, se k sobě normálně hodí. Jseš láska mého oka. Z toho. Já jsem si pro vás připravila pár vtipů. Tak já tady mám nejdřív 2 hádanky, tak ty řeknu rychle. Tak tady mám. Víte, co dělá náměsíčná osoba, když bouchá hlavou o skříň? Myslí si, že tam jsou dveře do jiné dimenze. Že ona má zase hrtěnku na zubech, že jo? Že jo, že má zase na těch zubech tu hrtěnku. A tady ten, ježiš, mě vypadlo jedno. Kill me, please, kill me. A pak tady mám ještě Já už to nevydržím. Jak je z toho hovno. Jo, díky. hádanku. Proč se blondýnka usmívá, když je venku? Fakt, že jo, ona má furt tu hrtěnku na těch zubech. A tady mám teda pár těch vtípků. Venku je už takové horko, Ona prostě přišla Jo, tohle si pamatuju. že místo opalovacího Kvůli tomu jsem asi tak retardovaná, protože já vyrůstala na tele a takových těch starších filmech. Teďka nikdo prostě pomalu ani neví, jak se tele, kdo to byl. Tele za takové věci. krému používám grilovací koření. No, to je dobrý. Kočka říká, Ona je fakt jak třetí třídě. Když jsi doma naučil od mámky vtipy a donesl jsi to v deníčku přečíst. Jo no, došla přečíst vtipky z mateří doušky. Víš, že mě bolí v krku čáva, angínu nemalou hovna. Ty koko. kočka říká praseti, prase, já znám tvůj osud, prase odpoví. Ty jsi četla můj Maniství jako já, když jsme měli nějakou talentovou soutěž ve školce a měli jsme recitovat normálně. Jsem tam taky takhle stála, protože jsem měla tady moje něco a stála jsem a takhle jsem recitovala. A po cestě narazí do stromu, odpoví stromečku, promiň, ale já na tebe troubila. Tak oni jsou hodný, víš, jakože si říkají, máme jí říct, že je tupá, anebo jí máme nechat v tom, že je říkám, že je na slavná. prášku. No Adelko, já si myslím, že pro nás se nehodíte. Jasně, Že jste v moc pohodě. milá a mám strach zkoušet cokoliv dál s vámi, protože by se to mohlo obrátit proti vám. Jasný, v pohodě. To řekl hezky.
Věnuj se tomu, čemu se věnuješ, děláš to dobře a... Mně se ale líbí, že ona to řekla prostě strašně, teda on to řekl strašně ironicky, jakože děláš to dobře, ale ona to vzala jako, že wow, on mě pochválil. A už to jelo, že on ji pochválil, i když to myslel ironicky. No, přesně, když říkáš referát na základce. Jo, jako... Jako mý panence upadla hlava, no. Tak to je takový vtípek. Jako dobrý, no. Docela mu to reagování jde, co si budeme povídat. To je vole v píči, hochu. Já se asi musím pustit old school. Počkej, tady někdo napsal, že měla dřív na Instagramu zpěvačka. No to je jako dost na místě, jako sorry chlape, ty neznáš. Jestli tam bude zpívat, tak to dám pryč, ty vogo, ona strašně zpívá dobře. Je mi 19 let. Já dělám střední odborné učiliště cukráčku. Cukráčka bych nechtěla být, že už mě to cukroví a to sladký leze na nervy. Já dělám to... Tady ještě nebyla influencerka. Ona si šla za svým snem být slavy. Já nechci nic říkat, jo. Ale všimli jste si, když ještě byla Adela v Superstar, tak neměla takovej ksich, jako ho má teďka. Já jenom, jak koukám na ty videa, ona ten ksich měla úplně, furt vypadala jako Sid, to ano. Ale teďka jak byla tam mladší, v podstatě, tak vypadá úplně jinak. Když ji děláš to teďka, teď vypadá jako byste ji protáhli 4krát žumpou. Tak proč dělá ten obor, když nechce být cukrářka? No. Nebo to asi nebyla tak zdeformovaná. Ty vole. Závodní mix zumbu. Tak to tam třeba děláme Co to mělo být? Je. I ta moje šamanka tancuje líp. Adelka pamatuje na zásady hlasové hygieny a nezapomene se před každým vystoupením rozcvičit. Jsem jediná, Hygieny. Ona ještě tu dobu znala to slovo hygiena. kdo je takhle nadaný z rodiny. A teď se... Jo, aha, tak to jo. Ona je vlastně slavná s tím, že to natancovala v Metinu. Adelka se rozhodla zaspívat píseň Adele. Drobné rozdíly mezi těmito zpěvačkami bychom ale našli. Adele má například daleko silnější londýnský přízvuk. No, nebo je tím přízvukem. To je normálně hlas andělů. Ona má normálně nejlepší hlas ze všech. Úplně všech. Nevím, v jakém jazyce, vole, vůbec recituje teď ještě. Jsem nějak přestal chápat, o čem to mluví. Luxus. Úplně luxus. Já si myslím, že tu dobu si říkali. Máme být hodný, anebo jí říct, že to je totální. Mám mutnutý on? Jo, to mám mutnutý on. Není moje chyba. Možná schválně to je mutnutý. Aby to ty lidi jde to. Já to přetočím. Asi třeba... A víš co, a tady Adele si pustila po tomhle, si pustila motivační video, tady potom. A rozpálila to jak... On nevypadá jak Mr. Proper, on to je Mr. Proper. Viděl jsi někde jeho a Mr. Propera ve stejné místnosti? Ne, neviděl. To je důvod, že to jsou stejné osoby. Piča, teď má víc views. Ona se nasrala, prostě šla jim to ukázat. Šla to... Karakvička, zpěvácka. Tak já se moc omlouvám, já jsem nechtěla, aby to znělo nějak trapně. Chudák. Ahoj. Chudák. Ahoj. Asi statečná holka. Ale chodila furt stejně Chudák, postiženě. mi bolí, co ty vole. No, nechtěla, aby to znělo trap. Zase někam doma zahrabu. Ale nezahrabala se moc dlouho, protože během 4 roků se vyhrabala a je z ní ten bizar, který už je, no. Tu a tu nevíš, co uděláš za pár let, hej. Ještě měla sebereflexi, fakt, že jo? Já nevím, zase někam doma zahrabu.
Pak že jo? Tady ještě byla jak kdyby při smyslech, jak kdyby. Oni stvořili monstrum. Oni si neuvědomují, že oni tímhle dne. Já mám furt jinak pocit, že 100% Adela na něčem jede. No, vyhrabila se na TikToku. A to vždycky, já nikdy nepochopím, jak tam může mít tolik lidí, když zpívá. Ona zpívá tak fakt jako, fakt extrémně, že to urve i hlasivky. Strašný. Pardon. 4krát utrapu a nic. No tak to je už je ale fakt hodně špatné. Stvořili prostě you made what I am today, víš co, ona prostě tímhle dnem přišla domů. Sklopila hlavu a rozhodla se to poslat ještě vejš. A co u ní fakt jako uznávám, je jako hauly. Jakože myslím si, že nevím o nikom, kdo by udělal haul na benzínku. To by přijde úplně geniálně. Hodinu, jo. Vem si, že Sibiřan měl, že sledoval 24 hodin Shopaholic Adele. To je prostě taky nesmysl. Kdo by ji sledoval dobrovolně. Ale tam už šlo pomalinku vidět, když jsi to viděl a koukal na to, tak tam šlo vidět, jak pomalinku se Sibiřanovi rozpadá mozek. Jak tato kouká, tak se nad ní prostě už šlo vidět, jak ten mozek dělá. Jako, vždycky si vzpomenu, že ona šla nakoupit na benzínku a udělala haul, víš co, jsem z toho v piči totál, Teď tady vidím haul Starbucks Anděl, počkej, co k tomu jako řekne, nebo? Takže ahojky lidi. Jo, kouknu jsem to na ten haul, ale dál už nepůjdu, protože můj mozek taky dělá. Dáme si teď tak reakce na něco jiného třeba. Amelko, mám to pro vás nový haul. Moment. No, lepší hodinu než 24 Adel, ježišmarja. Prostě ty okýnka, jak máte, tak tady jedno okýnko, tady druhý okýnko, tady třetí a to. Haul obchod Lidl. Takže čauky lidi, já to tady natáčím teďka narychlo, protože musím někam jet pryč. Tak to tady natáčím pro vás narychlo. Máme tady haul z Lidlu 2 tašky. A se šla nakoupit, vole. jako první, tady máme salám lovečák. Ne, hovno, a jakýho tam mají? Co? Salám lovečák. Neviděla jsem, jak Duklok reagoval na Helena. Těším se, až bude malá Adele jednoho dne. Salám loveček! To je přece nejlepší salám. Ježiši, to já se netěším. Jestli tohle to splodí děti, tak si bude u lidí... To bude druhý dinopark normálně. Moje druhý dinopark. Nazdar! No čauky. No čauky, no ahoj, no jo. No jo, no jo. Ty lampičku, jdi něco dělat, nekoukej na kraviny. Jak jako... Já jsem celou dobu tady něco dělal, tak jsme si řekli, že si na stream... To jednou dáme nějaký jakože... reakci, no. Všem mě našivit pejsek. To dokoukáme, tohletu poslední haul, lovečák a jdeme zase na chvilku, možná ještě. Možná tam budeme mít něco hotový. Možná půjdeme chvilku dropit to do lavovky. Dřív jak se hádá se svým snoubencem. By mě tyhle reakce bavily, by. No to jako mohly by být častěji, ale lidi, co tady jako na mě teďka klikli a odchází, tak jsou zvyklí, že mám streamy jenom z Ašie.
Ale určitě to tím můžeme udělat, třeba takhle ke konci. Tím pádem to ani vadit nebude, protože je to ke konci. Takže je v pohodě. Kouknu tohleto a možná by se koukla šupa až je Adele. Cože fuj. Třeba by přišlo víc lidí, než odešlo. No, možná jo, můžu to zkusit příště. Teďka, ale možná lidi odchází i skrz to, že spí. Možná by se mohli kouknout na toho Lidlu a trošku kousek toho hádání s přítelem, to je vždycky bizárek. Já. Lovičák mám 2krát na chleba. Cože? Pak tady mám Ty vole, ona jí? šunku na chleba. Šomku máš? Jo. Nemá šunku. Co ještě máš na Já chleb? říkám, že ona šunku nemá. Viděli jste ten její zadek? Ne, ona šunku nemá. To říkám rovnou. Ona šunku nemá. Ona si musí kupovat, aby ji měla. Chleba. Není do lednice, to mám do mrazáku. A pak tady mám do mrazáku 2krát obalovaný sýr k jídlu. Tak Jo, a k jídlu jo. A Počkej, není nechcete mi říct, že to je ten sýr, který opékala na čem? Na margarínu? To je ten sýr, co opékala na margarínu. Že jo? Jo, ale i ta kostící holčička byla trošku hezčí než ona. My Hraň. jsme urazili kostíky. Radši. vydržte, já to uklidím. Sorry, že to je takový pomatený. Jo, přetočím. Je to divnej haul, ty vole. Ale jako mě na tom fascinuje, že What the fuck? mám pocit, že jak kdyby to bylo před nějakou postapokalypsou, víš co, jak nemá ještě rozsvíceno, rychle to rve do ledničky, ty vole, teď rychle někam zdrhá. A hlavně, že má lovečák na chleba. Ona si vzala byt s nájmem 40 000. OK. Centrum Prahy, OK. Co chtěla, ale nezvládá to. Teď to nedává, aha. Ona jí opíchá, slyšíš se to? Tak, pak tady mám tady taky do lednice. Pro Honzu pivo na nervy. Je to tady, jak řekne, že to pivo Ty vole. koupila skrz to, jinak by na ní Honza nevlezl? Nebo to je jít? Koupil jsem tady Honzovi pivo. On by bez toho na mě, jak se právě říká, nevlezl. Kup mu růh. Jak tak, já jenom vím, že o celebritky, Co počkej. mu udělá 10 radek, ty vole, nebo co to je? A já jsem si nakonec taky vzala pivo, ale samozřejmě nealko, Argus nějaký, neznám. To taky dáme do ledničky, moment. A jedna taška je prázdná. Tak to je nákup. Ty vole, v jedné tašce měla pivo a salám a šunku. Co bude mít v té druhý chleba? No údajně, jo, jako. Tak, a pak tady mám poslední tašku Lidl, a to jsem si vzala vložky, potřebuju, že jo? Ježiš, tak tam nebyl chleba, byl tam vložka. Já No jako a chlap co nemám jako? problém jít a koupit holce jako svý partnerce, kterou nemám, ale víš jak, nemám problém koupit svý partnerce jako tampon. Tak jako to jsem tak viděla několikrát ty reakce, tak Honzík je přece velký rošťák, je lepší než David. Někdy jí teda jako štve a ona musí koukat na porno. Už taky to jako by šlo ukázat, že jo. Že tam bylo, jak reaguje celé to, ukázal tu fotku a tam bylo normálně vyhledáno hard sex porno, hard jakože velikácky to, jakože ona se nezdá šibelka. Chlapi tady jako k ní hned, hned k ní jdete, protože ona prostě je fakt na hard. To jen tak nenajdete. Jako doma se o tom bavit doma normálně o menstruaci, je to normální přirozená věc. To Ale aby na štěkáš. mě šopaholik má Axi! Můj pes se hněvá za to, že koukám na šopalek HD určitě. To je určitě tím. Můj pes prostě nemá rád šopinu a prostě šel reagovat na to, že to je hrozně mávala špatný. vložkama, Pojď vole, to sem. úplně nechci. A jako poslední, tady má pejsek, ale tomu dám, až Pojď se sem. vrátíme, teď už to nestíháme. No boj, Já no byla. boj. Máme tady, je tam 60% masa,
Je to Orlando, z kterého má granule. Vy říkáte, že ty granule jsou sračka s prominutím. Ale ty granule, co jsem Vy nevidíte, ona je černá. jsou to nejlepší, co jsem koupila. Není tam kuřecí. Ale někdy byste viděli, jak ty granule, protože on mi i značkový granule Brit mi nechce jíst. Takovýhle granul, takovouhle kapsičku. Jo, jak já. Teďka fakt musíme to, jo. Ty jsi taky lovečák, viď? No ano, jo. Já z toho videa mám normálně Nebude stres. pojď sem. Ty piče, tak na co děláš ještě holo? Lehni si, au, Stream Aleš. záznam, hol obchod e-shop. Kurva je. Hol obchod Pes chce Lidl. podle Ona mě zase taky udělala loveče. Joši, tak to je naprosto geniální. Ten by Hol chtěl obchod tu Aldi. lovečák. Ty pičo, zase, schýza. Tak, teď jdeme ke konci. Dcerka teďka chce se mnou natočit YouTube video. Ale je to 2 roky zpátky třeba. Jo, a mám tady zprávu Se z možná května dala od ní. až- Ahojky, jak se máme? Jo, tady to 12. je. května na Instagramu mi píše. Hele, já fakt ho ne, protože se vidějí A co teď? Ona ho Hej. Já bude mezi náma. A hádaj se. To si děláš piču. Jsi za mnou nebo ne? Jo? Tak si pojď prdel, já tady čekám v té... Počkejte chvilku. Aha. Oni mi to odpojili. Tak nic. Já se chtěla rozsvítit lampičku, ale není. Pardon. Velmi křehké vztahy, no. Tak jdeš ke mně nebo ne? Jo, tak jdi do prdele. Tohle možná dám na svůj YouTube kanál a budu doufat, že na mě někdo bude reagovat. Ale budu to muset sestříhat tak, aby tam ty sprostý slova nebyly. Jinak to je půjde. Tý zimě nebudu. No, tak čau. Prosím. Hodí do hajzlu třeba, jdi si za valkama. Kurevníku jeden. Šalotný hovado, ty vole. Scény na streamu, to je jediný, co ty umíš. A kouřit cigarety jak prase, to je jediný, co ty umíš. No dělej dlouho ty ksichty a bude mezi náma konec. A mě chlapce, ty dělat nebudeš, to se nezvykej. Já ti tady to chování fakt tolerovat nebudu. Ten, to natáčel. Ahoj, milujem ženy. To taky nemá jako dobrý. Oni jsou zasnoubení. Hej, já to řeknu fakt blbě nebo jako nasrat, ať nemají děti, tyhle lidi. Už jenom, že má psy, kam. Třeba se o ně stará s láskou všechno, jo, já nevím, vole. Nechci soudit, ale ty vole. Ona se ho zeptá, jestli jde, on řekne jo, ona běž do píči, pak řekne, promiň lásko, pojď, je mi zima. Asi má nějakou přepnuto trošku. Honzi, jde, pojď. Nejdu, děkuju, Michale, co blázníš? On dostal nějaký peníze v tuhle chvíli. No tak to mě jebe, ochu. Nejdu, děkuju Michale, co blázní. Jochu, oni to mají bez tak na... To je scéna. Je to jak nějaká hraniční porucha osobnosti, no. Kouřím. Jdi do prdele. Kouřím. Ty jsi chcípák na ento, ty vole. Co blázníte, hej? Víška můžeš jít do A jo, ještě trigruje to, že oni mu tady v té chvíli posílají love, rozumíš? prdele, já s tebou nechci streamovat. Jdi do píči. Říkáš, Anetko, děkuju, co blázníte, lidi. On tam čeká jenom na love. Co to je za content do hajzlu tohle? To je fakt strašný, ty vole. Víš, co je na tomto nejvíc fascinující? Dřív lidi říkali, hele, jak tomu tlustoprdovi můžete posílat prachy, to fakt nechápu. Jak můžete těm streamerům posílat prachy, to nechápu na Twitchi, co pro vás dělají za zábavu. A my jsme... No, ale teďka to jde pochopit normálně, jako v podstatě. Stačí si jen tak jako říct do toho a dáme to a něco padíský. Jej! Jako, víš co, můžeš říct, oni nám taky dělají zábavu, ale tohle je fakt jako je už fakt jako jeblý. Jako posílat prachy 2 hádajícím se jako šílencům, vole, co borec sedí na lavičce a dává cíga, který ho nikdo neznal ještě nedávno, vole, jenom protože chodí s Adélkou, no je to Dobrý den. Přišel si ke konci streamu, kde reagujeme na pár videí na Adélu. Vítej, vítej.
Zhráli jsme hodně dlouho aší. Teďka jsme si rozhodli chviličku reagovat, no. Jeblý, to je fakt úplně jeblý, hochu. Ty vole, jo, víš úplně, kde dojít. Jestli odejdeš, tak v pohodě, to pochopím. Jo, na to jsme koukali hned jako první na Adelu v partičce. Jsme říkali, že to je něco jako když čteš referát. Referát v škole, ty vole. Jo. Historie se opakovala už 100 let, no je to. Tak si za ní běž. Tak pičo, co máš za net, idiote? Zrovna tam jede diktát s Anetkou. Ceny na streamu, ty vole, nic jiného neumí. Počkej, ona ho teď odpojila, nebo co se děje? Jenom hroty na streamu a nic neumí. Já budu pracet. Teďka se saďte, že během 30 sekund koukne na to video úplně. Díky za dárečky. Hell yeah. Už to říkám. No, tak ten pláč si nejsem jistý úplně. A co teď, ona ho teď... Musíte mi lidi nic posílat. Jak to záslo ještě to? Jako říkám, že v tom castingu jsou 2 dokonce postoupili, ale nechápu, jak to Alda prošla produkčním castingem. To nechápe někdo. Já si myslím, že se to vydupala, protože řekla, cože, vy mě nevemete? Vy mě nevemete? Tak to teda ne. Já jsem celebrita českého internetu. Nebo až mě žloby. Jo, nebo já to zrychlím, jo, aby jsme mohli jít co nejdřív spát, pak se Hele, tak taky musíte rozloučíme chápat, a půjdeme jakoby. Citlivý člověk. A kdyby někdo si prožíval něco fakt takhle jako smutného, tak by mi ho bylo líto, ale tady mě to přijde fakt jako komedie, jako já to fakt nerozumím, co oni dělají. Já vím, že to ještě to stopu, ale teď jsem si všimla. Viděli jste někdy horor Mama? Ona teďka fakt vypadá jako ta mama. Jak na ně naběhla. Úplně, ona tam hrála. 100%. Aha, takové tomu je taková celebrita. Jo, tak jsme aspoň chytřejší, no. Tohle je úplně mimo, jako. Tohle je úplně mimo. Ty tam jdou sousedí, vole, tam dřepí. Na co čeká teď? Připojí ho zas? To je dobrý, nic mi neposílejte. Vydržte lidi, jo, já hned přijdu, Romanko, děkuju. A naposledy tam do mě fakt zima. Vydržte. Protože já jsem většího čuráka v životě neviděla. Přijde, ale bude pozdě. Vydržte, děkuju. Nebo no, prostě hrála v nějakém hororu, já to říkám furt. Zlato. Pojď domů. Seš kuřák jak svině. Zlato, pojď domů. Říkala jako svině. Já nebudu s takovým člověkem. Hell yeah. Ale zažil jsem taky jako vály, ale tohle je hochu jinej prostě. Jdeš domů, To si zapálíš, tak si zapál. Tak víš co, tak si třeba zůstaň venku. Já už tě v životě nechci vidět. Jdi si za těma holkama, s kterýma si tam píšeš. Já ti už nevěřím. Já jsem se zaspala, protože jsi kuřák jak sviň. A tady. Na to si zapálím. Po té Anetě. Ty jsi mi nevěřila nikdy. Přestaňte dělat ty scény. Já té scény nedělám. Co to děláš? Ano, já sedím a kouřím, to nemůžu? To je klasika u tebe. Kouřit a pít alkohol, to je nic jiného neumíš. S takovým člověkem nebudu. Co to je? Ty jsi mi udělal tady ostudu. No udělal, ty jsi řval na baráku. Já jsem neřval. Řval. Já jsem tady v klidu. Jdeš nebo ne? Ne. Honzo, pojď a přestaň dělat ty scény. Vám mu Jdeš napálí. nebo ne? Tak se trhni. Napálí až doma. Přijde za chůvu ještě, že jo? Znova. Vidíš to, Market? On se prostě nezmění. On bude hovado jako všichni bývalí. Čurák na ento, ty vole. Ty ho pojebala nějaká holka. To se Co to bylo? to je horší, než sledovat nějaký ty horory, co teďka běží. Takže smůla. Oni zase připojili znova. Tak to nejvíc vydělávají. To nemůžu jít, dochu. On se zase pokydal. On od ní je 100 metrů a ona ho zase připojila na... Tak tohle je fakt brudo. To jsem nevěděl, co se tady děje. Díky, Broňa. Tak na něj kašli. A mezi tím děkujou za donaty.
Tak to můžeš na streamech normálně dělat propagaci prostě, já nevím, na kabelky. Tak tohle je hochu. Nechci, já ho pořád miluju, víš, to je ten problém. Jo, a ona to říká, aby on to slyšel a on tam dává cígu a dostává animace a má to v píči. Já si ale myslím, že to pořádně trefil, protože on jako si tak jako, že dává to cígo úplně. Jo, posílejte ty peníze, já si jich potom koupím a uvidíte všecko. To má v prdeli, ten má Jambáru, má donaty. Jdeš? Nejdu, Já tě kouřím. neslyším. Tak si trně nohu. Jo, máte battle teď, ty vole. Vydržte lidi, já už jdu domů, já už za to seru. Ať si trhne nohou. Jo, Ani ho čekat nebudu, má smůlu. Ať jde do píči. jo. Zůstane venku. On už slyší? Všimli jste si z toho, že on už pomalu fakt šel domů, ale ona prostě zase přepla úplně aktivicky 24 stupňů pryč a až si klidně jde pryč. Já ho tady nechci. Jak to funguje ten TikTok? On ví, co říká? Jo. To je ono, chat. To je ono. Co prostě mě nechali na to kliknout, chat, ty idioti. To si taky říká, proč jsem se já přechala přemluvit na reakci. Můžete zase Teď mu zavře přes systém schválně, protože se vidějí real time. Ale fakt, že jo. Týpek teď. Týpek si fakt rozhodl ten Honza, že fakt půjde za ní jako poslušný pejsek. A přímo předtím tam úplně, nikam nejdeš. A potom, tak já jdu zase pryč, no. Tak asi nic. Jdeš nebo ne? Já tě neslyším. Ona prostě potřebuje slyšet, že řekne, jo, já chci domů, omlouvám se, že jsem to tak řekl, Ježiši promiň, seš bohyně, prosím tě odpusť mi všecko, já jsem kokot. To je to, co ona potřebuje slyšet, jako. Neslyším. Mutlej, máš ho mutl. Ještě ho mutnula, to si děláš srandu. Já tě neslyším. Dělej, chceš jít domů, ne? Já tě neslyším. Hej, chceš domů? Hej. Jo, nebo ono, nebo co to je tamhle? Smula, pozdě. Jsi roznáčený na ty vole. Zase přijme. To prostě nejde. Pozdě, už tě tam nepustím. Asi ty seš během pár sekund. Tak ještě, řekni to. Vždycky připomínačů jako co chceš, pičo. Já tady dostávám, vole, animace, víš co. Nechápu, jak s tou můžu bejt, to fakt nepochopím. No, zase ven. Hele, já fakt hochu, já jsem zažil taky drama jako ve vztahu nějaký, fakt, ale jako real. Což to... Hele, Plotvičko, ten emoji vypadá o hodně líp než ona. Tohle je taky real, jako asi pro ně, ale pro mě já vůbec nerozumím, co se tady děje. Jak do toho valej ten TikTok a jedou ty donaty tam, je úplně, vole, nad moje chápání. A už to máme ke konci. Já si budu zavírat jak chci. Víš co na mě? Tak chceš jít do toho baráku nebo ne? Tak mi nezavírej před nosem. Já si budu zavírat jak chci, ty svině. Vrat nebudeš, takže čau. Už zase ven. No tak táhni, opět děláš mi problém. Piggyho nalejvej věrná, vítej u nás. Udá se dovnitř. Nebudu čekat. Přišla si ke konci streamu, kde reagujeme na Shopinu. Je to totální to a můj mozek se rozpouští. Hele, jako řeknu ti upřímně, nechceš takový sousedy. Jako fakt nechceš takovýhle sousedy, co tam běhají, vole, ven ze dveří 7krát za sebou. A také tam řeší takovýhle vály. Ještě nechceš, aby byli úplně ožralí a dělali ještě větší bordel, jo. Ale tohle hochu... Tak do baráku možná, do piče, ne, já nechci, aby se stresoval můj pes. Konec. Už zase s tím psem, ty vole. Jdi tady postupu z toho baráku. Už zase s tím psem normálně. Já nechci, aby se můj pes stresoval. Pokoj. Jo, nalejvárna, promiň. Počkej. Já jsem četla, že je věrná. To víš, jak říkám, koukám na Shopinu a můj mozek se totál rozpouští. Honza čeká na donaty. Tak to poznáte, že už to prostě ani nedokážu přečíst. Dívej.
Stejně ho z toho baráku někdo vyhodí, tady nemá Na konci streamu ani nebudu moc říct ahoj. co dělat. A už sedí a čeká na love. No nemáš tady co dělat, už by venku, ne v baráku. No jo, vole, táhni. A to baráku nemáš co dělat, tady nebydlíš. Jo, táhni na ulici. Co o tom nechápeš? Drž. Tak ona chtěla, aby šel dovnitř, aby mu řekla: táhni pryč, tohle ten barák není tvůj, ty tady nemáš co dělat. Táhni prostě pryč. To ona chtěla. No. Ona je král lobotomu. Na ní se stačí koukat, já nevím, 30 minut a už nevíš terapie. Nespočítáš, kolik je 1 + 1. 7. Hovu na tom baráku ti říkám. No jo, pičo. Teď jo, tak si odcházej pryč, to je klasika. Lásko. Já z tohohle nemůžu, jak ona otačí prostě ze 60 zpátky do 60, do 0. Úplně, tady nebudeš v tomhle baráku. Nebudeš. Tak já odcházím. Ne, lásko, neodcházím. Prosím. Ne. Tady scény. Ale se mnou nechoď. Lásko, počkej. Jako už mi to začíná být divně, jo. Nedělej tady ty scény, ty hovado jedno. Dokud se nespamatuješ, tak co čekáš? Hele, není ten týpek na nějaký, já nevím, je v pořádku, taky když se na něj dívám, ten jeho výraz, jako, ví vůbec, co se děje, jakože. On vůbec nemluví, kámo, ona do něj jde diktát, on čumí a čeká na love, Jo, on by mluvil, ale automaticky, jak by promluvil, tak by Adela řekla: ty nemáš tady co mluvit, jsi teďka v tomhle baráku a v tomhle baráku nebudeš mluvit, protože ten barák je můj. Tak by to i bylo. No, tak sedí za těma holkama, co tam máš. To je klasika u tebe. No, akorát si dlouho tou hlavou a půjdeš vážně pryč ven. Jdeš sem nebo ne? Já s tebou mluvím. Tam jde vidět, když trošku to, tak on říká, že ne. Že nepůjde. Nedělej se na tom baráku. Pojď sem, nebo máš po prdeli. A jde do prdele lidi, já už jdu nahoru. Ať se jde pěšky. Jdi si pěšky, já s tebou výtahem nejedu. No jdeš. Až si kde, já už jdu nahoru. On výtahem nepojede. Tím pádem nejde nahoru, ona taky jede tím výtahem. Pěšky. Se mnou výtahem nepojedeš. Já tě s sebou nepojedeš tím výtahem, rozumíš tomu? Nedělej tady ostudu v baráku. On chce jet s něho výtahem. Nepojedeš se mnou výtahem, prostě vole. Vypadni, vole. Že tímhle podporuju Adélu. Přesně, hej. Jo, opravdu. Jo, cením. Jo, já taky podporuju. Ona je nejlepší celebritka. Ona je bro normálně. Kvůli tomu na ní dělám reakci, já už ani nemůžu spočítat 1 + 1. Vy jste o ní nikdy neslyšeli, že? Co o tom nechápeš? Já toho rozskáču. Sorry lidi, že takhle rozčilo, jak se podívejte, jak se chová. To není normální, to jeho chování. Jak se chová, Hraje si na chudáčka, ale žádný chudáček není. Přilít ten klobouk, že to je hovno. Ty píčo. Celebritka, ano, ona je celebritka. Ultimátní Ona je diktát, hochu. A tohle mě odsralo úplně do sraček, hochu. Jak mu přilít ten klobr, takovej diktát, tam mají mu přilítnou love a to ju rozbije ještě víc. Hraje si na chudáčka, ale žádný chudáček není. Hell yeah. Pičo. A on ju rozbíjí v tom betlu nahoře, ne? Oni jedou betl. Nikdy zajdu na tvůj stream, neboj. Když budu mít čas, tak zajdu. Děkuji, že jsi tady byl. Buď půjdeš ven, Už jsme ke konci, super, už to přestává. Jo. Kam jdeš? Já tě neslyším. Já tě neslyším. Já jsem ti řekla, že nebudeš řvát na tom. Tomu týpkovi nejde celou dobu zvuk prostě. A on tam jenom nic nemele a lítají mu kovboje. Baráku nesrně. Na baráku mi řvát nebudeš. To se nezvykej řvát. To jdeš ven? To nejdeš za mnou? Ono jde o to, že on řve schválně, protože si myslí, že on ho neslyší. On neví, že jí má simknout, já nevím, jak to funguje na tom TikToku, já TikTok nemám. Že on řve schválně, aby ho slyšela a ona to dělá i taky schválně, až na to neřve, aby měla ten důvod mu říct, až drží hubu.
Pojď nahoru a dělej. Pojď, nech těch scén už a pojď nahoru. Nebudu na tebe čekat, pojď nahoru. A než mi na to baráku, to si nezvykej. Tady ty řvát nebudeš, víš co? Pak si trně nohou. Za ten ksich, tak se teďka směš, ty blbečku. Jdi do prdele. Jdi ven. Že on se normálně tvářil v podstatě. Normálně se tvářil a on, víš co? Jdi do prdele. To si posral, Honze, takhle se mi smálo ksich to nebudeš. A co vůbec nestěje? Tak je všecko. Už jsme konec? Cením, jak nechtěl dárky ani nic. Ono, jeho se tam cůl... Už je konec, ty vole. To je hrůza. To je prostě hrozný, jak ona dokáže prostě ze 60, z 50 normálně.